Ahoj, já jsem Kate a vítám tě u mého dalšího videa a dneska je to opět den s Katy. Je teda 28. ledna a je čtvrtek, což znamená, že za pár dní už končí tenhle ten měsíc, což je šílený, protože zrovna jsme včera smoukujeli v autě a říkám, že to je šílený, že prostě leden je tak dlouhý měsíc, že má 5 týdnů a myslím, že každý ten týden byl dokonce od pondělí do neděle. A únor má jenom 4 týdny, takže tam bude ještě mnohem rychlejší a nejzajímavější věc, že jsme furt doma. Což mě jako vůbec nevadí, ale je to takové zajímavé, že celé první pololetí jsme byli v karanténě, stejně jako to druhé poslední, možná i to druhé teď, takže uvidíme, jak to bude. Ale vzhledem k tomu, že je teď 7:39 a já mám dneska školu až buď od 9 nebo od 10, ještě přemýšlím vzhledem k autoškole, kam dneska potřebuju jít, jestli půjdu na tu ranní hodinu nebo na tu odpolední, to ještě musím nějak promyslet, takže vám když tak dám vědět, jak mám jakože školu. Ale jelikož do dneška mám nějaký úkol, myslím, že z chemie nebo z biologie, tak jsem si říkala, že teď než pro nás není, že bych to mohla udělat, teď ukážu nějakou, to asi schválně, takže bych to mohla udělat, takže já si myslím, že je dobrý čas, 7:40 na to začít dělat školu a jdu teda udělat něco do školy. Udělala úkol a jdu si akorát na snídaní, přemýšlím, co tam máme, co mu tady hrozně vím. A dneska jsem se teda rozhodla pro misku s cereáliemi. Mám tady teda cornfliky, více zrný lupinky, to už je asi úplně jasný. Pak tady mám teda zbytek z kiru, pak si tam dám ještě takhle tvaroh. A furt jsem nepochopila, proč je tam cooking cheese, ale ok. Je to prostě tvaroh, pak tady mám teda borůvky, zbytek borůvek, hroznové víno. A abych nezapomněla, tak tady mám ještě oříšky. A už minula jsem si tohle dávala do snídaně na lívanec, myslím, že jsem měla. A je to nějaká sezamová tyčinka s medem. Je to docela dobrý, já jsem to jako někdy koupila, pak jsem to ani neochutnala, takže jsem se rozhodla, že to dám i dneska do snídaně. Musím říct, že to je takový jako dost tuhý, ale je to dobrý a přijde mi to dost cítící. Je teda 10:18 a mi skončila 2. hodina. Měla jsem ji původně mnohem díl, asi do 10:45, ale kdo by si stěžoval, jde se teda na dnešní workout, což jsem mnohem radši, protože já miluji cvičit mezi 10:00 až 11:00, takže teď je to takový trošičku už pozdějiš, ale i tak je to dobrý. Mám opět na sobě tady ten outfit, což jsou černý leginy z MyProtein a podprsenka z MyProtein. Mám v plánu cvičit podle 3 videí, takže vám je pak určitě na závěru ukážu. Zhodnotím, jestli se mi podle nich cvičilo dobře, jestli to bylo zábavný a tak dále. Zase, jak jste asi zvyklí, tak tam dám 1., 2., 3. místo. A nevím, jestli jsem to už zmiňovala, ale klidně bych mohla natočit i video s cvičím podle youtuberek, jak jsem říkala. Myslím, že jsem to říkala, už jsem to někdy i viděla, ale přijde mi to docela zajímavý, protože jsem jednou řekla, že cvičení od Pamely Reif mi zrovna moc nesedlo, že jsem podle ní cvičila párkrát a už jsem se podle ní nezacvičila, tak jsem měla pár jako fakt. A pak mi pár lidí napsalo, že mají Pamelu Reif moc rádi, ale mě prostě její workouty nějak nechytly, každopádně dneska tam mám jedno video, takže zkusíme. Třeba mě to video bude bavit, ale mě jednoduše nějaký videa, prostě já jsem slyšela jednou, podle mě nějak mě to nechytlo, mám radši teda blogila, to je Chloe Eating. Pak jsem si oblíbila Caroline Girvan, jestli se to tak čte Girvan, teď nevím, Girvan se to píše, nevím, jak se to čte. To jedno videa vám dám pak vědět, ukážu a teď už mířím na můj dnešní workout. Akorát jsem teda docvičila a vybrala jsem si tyhle ty 3 videa. Musím říct, že ty videa fakt byly dobrý. Nevím, kterýmu bych dala 1. místo, kterýmu 2., kterýmu 3., dala bych asi všechny na 1. místo. Tady jsem používala teda 2 gumičky a opravdu jsem cítila aktivaci jíždivých svalů. Takže tohle video od Pamely bylo fakt super. Tady to
zadeček, cítila jsem, super video, no a tady to jsem cvičila i minule, taky super na hip tips. Za mě teda všechny ty tři videa můžu doporučit, zadek jsem cítila, cítím ho ještě teď a myslím si, že ta aktivace skvělý na zahřátí zadku. Pak jsem teda jela v nějaký dva cviky podle sebe, jela jsem dřepy s činkou a pak bridge s činkou, což jsou podle mě úplně nejlepší cviky, jak dřepy na stehna a zadek, tak bridge hlavně na zadek, takže moje nejoblíbenější cviky musela se mi zařadit. No a pak jsem měla na závěr video od Blogilates, to bylo za mě skvělý, cítila jsem zadek a myslím si, že na závěr to taky takový to pecička navrch. A pak jsem ještě jela na ty hip dips, to je taky skvělý, protože tam zapojit zase jinou část zadku. No a teď, jelikož je 11:30, tak já se jdu teda převlíct a pak se uvidíme u oběda. Za chvíli teda bude 12:30 a jelikož mám dneska autoškolu od 1, tak vyrážím na cestu. Mám teda kabelku, kterou jsem dostala k Vánocům, protože netáhnu nic velkého, ale zároveň chci u sebe mít kabelku. Vzala jsem si teda kožíšek, pak rolák, aby mi nebyla zima. No a jak mi řekl minule můj učitel, tak na to mě hodně upozornil, že nesmím mít nějaký jakože kozačky, nic podobného, takže mám tenisky. Nevím, jestli pak umrznu, ale věřím tomu, že ne. Jo, taky bych neměla mít kabát, takže proto jsem si vzala takhle kožíšek. Je teda 15:30 a já jsem akorát dorazila domů a vzhledem k tomu, že už mám docela hlad, tak si jdu udělat svačinu. Teď nevím, co jsem to chtěla. A svačinu vám hned teda ukážu. A k dnešní svačině tady mám teda zbytek chipsů brown rice chips, sour cream and onion, mám teda už jenom asi půlku pytlíčku. A jako další tady mám teda nějaký plátkový sýr, dva plátky toastu a kaky. No a k tomu jako vždycky si jdu koukat na nějaký seriál a tentokrát teda koukám Dead to Me. Za mě, jak jsem říkala, můžu to doporučit, úžasný seriál, jdu se teda už koukat na epizodu 8. A posledně bych vám řekla něco k dnešním jízdám. Koukala jsem teda akorát dva díly toho seriálu a musím říct, že teď to teprve přichází do takového toho napínavého stádia, kdy fakt si říkám, že bych si koukala ještě na jeden díl, ale jelikož potřebuji zeditovat video, tak jdu editovat video, tak vás mám moc ráda. A je to další video do únorové výzvy a teď bych vám něco chtěla říct k dnešním jízdám. Dnešní jízda byla prostě taková, že jsem fakt zažila šok. Sekundu mi hlavou probliklo, že už si za ten volant nesenu, že prostě končím, že to nedávám. A to z toho důvodu, že jsme jeli a já ani nevím, jak to, jemu tam začalo snad něco hrát na mobilu, nějaký zvuk a byli jsme v takový divný ulice z kopečka, bylo to takový jako esíčko, nebo takový jako, no, taková jako vlnka, pak záhyb doprava, doleva. Prostě to bylo divný, jeli jsme z kopečka a byl tam přechod. A nějaká ženská s taškou, docela ještě mladá, tak normálně přešla na ten přechod a on tak prudce zabrzdil a jako, nevím ani co v tu dobu říkal, ale já jsem se tak lekla, protože jsem vůbec jako si tý ženský nevšimla a ona tam fakt vběhla a já jako tím, jak jedu, jsem jela teď po třetí, tak fakt nejsem zvyklá na to, že rychle musíš zabrzdit a ještě tam nejsem taková jako v tom zběhla, abych jako hned reagovala, co člověk podle mě musí dost jako naučit, než jako proto ještě jenom řidiček, proto ještě nechodu na zkoušky, protože nemůžu ještě řídit sama. Ale já jsem se tak lekla a úplně jsem si říkala, jakože už bych se ten volant ani nesedla, ale pak si říkám, jakože to dost jako asi člověk neovlivní. A pak on něco jako, že stejně bychom za to mohli my, že prostě jsem měla zabrzdit něco v tom smyslu, nevím, ani nevím, co říkal, ale jakože i tak, i kdyby tam ženská vběhla, tak bychom za to mohli my. Přičemž ta ženská tam vběhla ona, když já jsem normálně projížděla a ano, byl tam přechod, ale já už jsem byla u toho přechodu a fakt to byl kousíček vodního, myslím, že to bylo úplně jedno, ona jako a šla dál. To by bylo asi nejzajímavější věc, co se mi dneska stala na těch jízdách, fakt jsem se vylekala a úplně jsem si říkala, jako ježiš, nebrč, Kašenko, nebrč v tom duchu, protože pak jako i on byl vyděšený a pak něco i snad říkal, že se mu ještě ani snad v životě za jízdy nestalo, že by mu tam takhle někdo těsně vběhl, tak nevím, já fakt už jsem byla pak, od té doby jsem byla taková trošičku rozhozená, takže ta jízda jakoby pak šla tak jako dlouho. A jak pak ještě nějak, pak ještě něco, tak ta jsem tam taky pak jela nějak blbě. Jo, vím, že pak jsem jela do kopečka a on udělal něco a já vůbec jsem ho ani jako nepochopila, co mám udělat. Upřímnost, hlavně, že jsem se zeptala. A nějak jsem držela spojku, přidávala plyn, tak to začalo úplně řvat. A on, dej tu nohu se spojka, jojojojo, a jela jsem, takže. Já bych už chtěla řidičák, ale jako ještě bych nemohla jezdit sama, takže takový zajímavý. Takže to by byl takový menší story time a zároveň vás prosím, když půjdete přes přechod, rozlížejte se,
opravdu si dejte bacha, protože jak řekl on, tak nějaká paní pak mi nedala přednost, když jsem jakoby jela takhle a ta paní jela nějak takhle a že mi měla dát tady přednost a ještě pak s námi jel jeden učitel a ten ještě upozornil na to, že když dostanu řidičák, tak máte jakoby dávat na ty ostatní autoškoly velký důraz a jako držet si jakože nikdy nevíte, co udělá ten školák, protože samozřejmě nevíte, jestli já prostě se leknu něčeho jen tak a prostě zabrzdím, nebo že mi to chcípne, nebo něco prostě, že udělám blbě, protože přeci jen tam ještě nejsem tak jako zkušená. A ta ženská mi tam nějak vyjela a on ještě říkal, že to je špatně. No a právě i to by si pak měli i chodci dát podle mě pozor, když vidějí tu autoškolu, tak o to víc dávat pozor na tým, na tom přechodu, nebo kdykoliv budete přecházet, když uvidíte autoškolu. Protože jestli tam chce jít začátečník jako já, tak opravdu nečeká, že mu tam vběhnete na poslední chvíli a nerada bych, aby to u někoho někdy dopadlo špatně. To by byl teda takový menší story time k dnešním jízdám. Další jízdy mám teda až snad za 2 týdny, takže to bude fakt jako zase zajímavý. Ale jako musím říct, že jsem sedla za ten volant, tak jsem se jako usmívala, protože mě strašně baví se jít za tím volantem. A je to takový něco jiného, kdy už jako se cítíte takový dospělý, jako že už můžete jet a že už jste takový samostatný. A fakt si myslím, že jakmile máte takový to auto, tak už jste takový úplně plně dospělý. Mít práci, příjem, vzdělání, auto, tak by to bylo takové ideální mít všechno tohleto a pak už se prostě takový dospělý by přijde. Ale je to jen takový můj názor, co jsou to takové moje myšlenky a říkám si fakt jako, že ten řidičák už je o tom, že jste zodpovědní, že už se fakt jako nepotřebujete nikoho, abyste se někam dostali. Jestli chcete, sednete si do auta a jedete. Nemusíte prosit mamku, tátu, babičku, dědu nebo starší se, kde se vás tam sveze, protože vám zrovna nic nejede. A to bylo taky dobrý, jak jsme se domlouvali na ty další jízdy, tak jsem ještě říkala, no počkejte, já se ještě musím kouknout, jestli se vůbec něco jede, abych se tam dostala. Nejdřív jsem původně řekla jeden čas a pak jsem zjistila, když jsem se koukla stejně na IDOS, že bych se tam dostala buď o půl hodiny dřív nebo o půl hodiny později. Už se docela těším na další jízdu, ale upřímně tohle se mě tak vyděsilo, že úplně nevím, jestli jsem úplně taková jako furt její autíčko. A včera mi ještě teda přišel balíček od Live Like Fit, takže bych vám chtěla ukázat, co mi včera přišlo. Když tak slovový kód máte napsaný i dole v popisku. Kód je teda KT7 a když ho použijete, tak získáte slevu 7% na celý nákup. Takže pokud máte rádi jejich másílka, tyčinky, cokoliv, co tam se ženete, tak určitě můžete kód vyzkoušet. Myslím si, že slova udělá každému radost. No a teď se jdeme kouknout na ty věci, co mi včera přišly. Jinak s Live Like spolupracuji již dlouho a musím říct, že lepší másílka jsem nikdy neochutnala. Měla jsem i pár dotazů, jestli bych doporučila arašidový máslo na můj protein, tak upřímně jsem můj protein máslo měla, oříškový arašidový, a není tak dobrý jako od Live Like, takže pokud chcete arašidový máslo nebo jakýkoliv máslo, to mají fakt jako hodně na výběr, třeba i s čokoládou nebo i s bílou čokoládou, vanilkový twister, všechny různé varianty, takže doporučuji oříškový máslo spíš kupovat na Live Like. Pokud chcete fakt jako dobrý másílko, který je fakt jakože dobrý a říkáte si, že abych si dala ještě lžičku, ale pak se kouknete na kalorie a zjistíte jakože, tak asi zase zítra. Začneme první tyčinkami, který mají taky. A já tyčinky mám strašně ráda, protože mají úplně super složení a zároveň jsou to jenom většinou jako datle, to hlavní složka a pak jsou jako další, třeba jako tady jsou švestky. A ještě tam jsou vlašské ořechy a skořice, mňam, cokoliv se skořicí. Pak tady mám kešu a kokonat tyčinku. A pak tady mám teda mandle a čokoládu. Co mají další, třeba když cestujete a nechcete si brát celý oříškový máslo, tak mají takhle kapsičku, kde máte různý příchutě těch arašidových másel. Máte teda 80 gramů, tohle je teda protein spread, kešu a kokonat. Je to teda protein kešu, oříškový krém s přidaným proteinem. No a poslední mi tady přišly 3 másílka, který úplně jako jsem viděla a říkám si mňamy. A začala bych másílkem, kterým bych dala 3. místo. A 3. místo, počkejte, kde to je, tady. 3. místo si u mě zaslouží tady ten hazelnut, což je máslo s lísko-oříškové máslo. A fakt jsou to jenom 100% pražené lískové oříšky. To je na tom úplně senzační, protože když si koupíte nějaký oříškový máslo třeba v nějakém obchodě, třeba jako je Albert, Penny, Billa, Lidl a podobně, tak tam si můžete taky najít nějaký třeba oříškový máslo, třeba i levnější, ale koukněte se na složení, protože většinou mývají třeba palmový olej, nebo tam mývají hodně přidaného jakýhokoliv oleje. A nevím, jestli to ztrácí úplně na chuti, ale tady ty
jsou nejlepší, takže za mě můžu doporučit. Viděla jsem i nějaký, co mamka jednou koupila snad v tom, v Penny nějaký, ale za mě je prostě věcí jako fakt v tom složení jako hodně, jakože fakt hodně. A tady to má jenom lískový oříšky. Na další, na druhé místo bych dala teda kešu, oříškové máslo, které mám teda crunchy, to znamená, že jsou v tom kousíčky. Ty kousíčky jsou dobrý, občas se to pak zasekne v zubu, takže já mám radši asi to jemnější, ale i to křupavý je dobrý. Hlavně, když je to kešu, protože kešu je fakt moje oblíbený. A hned jako první, moje první dvě nejoblíbenější, jsou peanut butter. Tohle je teda arašidové máslo s příchutí kokosu a opět ve složení je 65% arašidy pražené na sucho, 35% kokosová dužina. To je vše. Takže to si myslím, že je úplně skvělý. Takže tohle jsou, jak bych je seřadila, první místo, druhý místo, třetí místo. Zároveň tyhle ty dvě jsou asi moje nejoblíbenější. A co mi tak napadlo, tak můžeme zkusit teď, schválně si tipněte, které máslo má podle vás nejvíce kalorií, první, druhý a třetí místo. Dám vám chvilku času, rozmyslete si to, já se taky tipnu a uvidíme, co z toho bude. Takže si hezky promyslete, co by mohlo mít nejvíc, co nejméně. Jestli máte teda vybráno, tak já bych si troufala říci, že nejvíc bude mít tohle arašidové máslo s kokosem, protože přeci jen kokos je kalorický, takže tomu bych dala první místo nejkaloričtější. Já jsem to teda neviděla, fakt jsem se na to nekoukala, jo. Pak druhý bych řekla, že buď kešu, lískový, řekla bych, že kešu bude. A tohle bych dala na to nejméně kaloričtější. Takže abych to nechala, že tohle je nejvíc, středně a nejméně. Takže se jdeme kouknout. Lísko oříškové má teda 646 kalorií, což bych nečekala, řekla bych, že to bude méně, takže já si myslím, že teď jsem to tepla docela špatně. Tohle to má 574, takže automaticky se to přeřazuje sem. Špatný tip, pokud tohle to bude mít víc jak 646, tak jsem to typla aspoň jedno dobře. A tohle to má teda 610, takže ani to jsem netypla dobře. No, tak občas se to netypne dobře, no. Takže nejvíce má lísko oříškový máslo, pak má teda arašidový máslo s kokosem a nejméně kaloričtější je teda kešu máslo, který má teda 574 gramů. To je 574 kalorií na 100 gramů. Kdyby vás zajímaly i bílkoviny, tak tohle to má teda 15,3 gramů bílkovin. Tohle to má dokonce kolik? 19,8 gramů bílkovin, to má ještě víc bílkovin. Tohle bych řekla, že bude mít asi nejméně. A tak ne, skoro. Jo, bude mít nejméně. Aha, teď jsem to typla dobře. 15 gramů bílkovin. Takže nejvíc bílkovin má tohle to, ale zároveň střední kalorii. Doufám, že se vám teda takový menší haul líbil. Určitě mi můžete vydávat i dole do komentářů, jestli vás vždycky takovýhle haul zajímají, jestli se vám vůbec dávat, nebo jestli to tady nemám ukazovat. Mně to přijde jako super tip pro vás. A teď, jelikož už je 16:51, tak se dovrhnu na editování videa. A pak určitě ten čas ubude rychle, že ani si nevšimnu, jak rychle. Doufám, že teda stihnu všechno, co musím a teď už to nebudu dál okecávat a jdu editovat video. Jupi, jupi, jej, video mám hotový, což jsem nadšená, protože já úplně zpožňuji, když dokončím video, tak to je fakt jako superový. Takže teď jdu jenom vyrendrovat, nahrát na YouTube a myslím, jo, jsem si jistá teď, že mi zbývá poslední video a únorová výzva je ready. Já jsem teda ještě plánovala do diáře něco, co jsem potřebovala jenom se tam dopsat pár věcí, odškrtat si tam příklad to, že jsem se editovala to video. A teď, jelikož už bude za chvilku 6 hodin, tak si jdu dát večeři, jdu si zároveň vyky klídek. Zřejmě, trochu orchestru. No a jelikož jdu zítra na brigádu, tak si rovnou připravit jídlo na zítra. A tady holčičky už mají hladík. Že jo. Tak jdeme papat. No pozor, Vicky. Čady. Vicky. Dobrou chuť. No papej. No. Já vás teda ještě takhle naposledy zdravím a zároveň bych se s váma pro dnešní vlog už chtěla rozloučit. Za 5 minut je teda 7 hodin, ukážu vám vlastně ještě hodinky, na to nesmím zapomenout. A jelikož si teda stávám na brigádu, tak si dneska půjdu opět lehnout dřív a dřív znamená před 9, protože stávám docela brzo.
Plánuji si tady dát jenom sprchu, umejit si vlasy, pak nejspíš se kouknu na seriál, nebo budu dělat ještě něco na počítači a to bude pro dnešek vše. Takže já doufám, že se vám dnešní vlog líbil. Pokud to tak mu nezapomeňte dát palec nahoru. Dolů do komentáře mi můžete napsat, co jste dostali na vysvědčení. Já teda vysvědčení dostanu, až se vrátím do školy, takže očekám, že dostanu jenom jedno na konci roku. Kdo ví, jak to bude. A pokud by někoho zajímalo, tak myslím, že mám 3 dvojky a 1 trojku. Češtinu máme rozdělenou, takže mám 2 dvojky z češtiny. Pak mám, myslím, 2 ještě ze ZSP, to jsou asi všechny 2. Pak mám 3, hádejte z čeho, z fyziky. A jinak myslím, že mám samý 1. Pokud ještě nesledujete na Instagramu, tak se jmenuji jako zavináčka.ty_kk. A pokud ještě neodebíráte tady na YouTube, tak dole nezapomeňte kliknout tlačítko odebírat. A pokud tak učiníte, tak se společně uvidíme i u další videa. Tak ahoj! To sklíčko, proč je tady tak hrozně moc rozbitý, je, že jsem se dneska ještě urazila, takže jsem ho tam jen tak ještě přilepila. Omlouvám se za to. Objednala jsem si už nový, teď jenom čekám, až mi přijdou. To nic ale nemění na tom, jestli jsem splněla dneska kolečko. A jak můžete vidět, tak kolečko jsem teda neuzavřela. Neuzavřela jsem hodiny a stává se to teď docela často, ale to nevadí. Pohyb i cvičení jsem splněla teda na víc jak 100%, tání jsem splněla na 75%. A tady můžete vidět, že jsem si nestoupla nějak asi 6, 7, 8, 9 hodin. Pak tady jsem teda editovala a ještě jsem se koukala na seriál, takže to jsem nesplnila. A pak můžete vidět, že dneska jsem měla 5000 kroků, což není úplně nejvíc, ale je to lepší než ty 3000. Zároveň jsem měla workout na nohy, protažení. A jelikož je dneska čtvrtek, tak se rovnou můžeme kouknout na týdenní shrnutí. Dnešek byl docela dost aktivní, stejně jako úterý, ale dnešek byl trošičku víc, bych řekla. Spálila jsem teda dohromady 2119 kalorií a to jsou ty aktivní kalorie plus ještě bazální metabolismus za každý den. No a kroky to úplně není nejlepší, to mám 35 tisíc, takže jsem v podstatě někde v polovině. A je čtvrtek, takže už se opravdu těším, až bude léto a budu moc chodit na procházky, protože jestli teď kouknete z okna, tak s největší pravděpodobností buď sněží, prší nebo je zima. A nesnáším procházky v zimě, v dešti, ani když sněží, protože ráda beru na procházku Vicky s Charlie a ty nemusí být venku v zimě, nechce, aby nastydly. Zároveň ve sněhu jsou z nich pak sněhový koule a když prší, tak to nejde snad skoro nikdo ven. A za chvilku je teda 7 hodin a to by byly teda hodinky.